Tak ono svým způsobem to je i nahoře, že musí, aby se tam dostal, tak musí... Ano, ale ne, že třeba, když půjde víc psů, tak možná ty flibanti jsou založení, víš, že nemusí spíš Jo, však samozřejmě, že no ano, to už tam nechám. Například posedy. Musíš si najít posedy. Výborně. Dobře to je. Dobře to je. Výborně. Jdeš do stínu, co? Je to malý. Tady toto je všechno hadry. Víš, my na to stojí na 3 nohách a máme rovinu. On to má, Týno. Podívej, ty Tě ošulil. Ošulil tě. Prav si ucho, pes, tak vypadáš. To je dobrý. Proč? To se dá udělat jednoduše vůbec. Co se lepí? Na suchý zipy. A co? Vodítko stojí za to. Já s tím udělám takhle a mám ho přilepený. A když jdu s čoklem, tak furt jenom vyčukávám se, protože odtrhávám vodítko. Ke mně! Ke mně! Pořádně zavěl. Sedni! Jak Kristýna. Jo, on neumí ten. Ke mně! Tam je nějaký daný průměr, nebo něco. Ona se bojí, že jí to veme, víš? Pojď sem, sedni. Vstaň, pust. Autorita, Veroniko, autorita. Ček, já jsem dala jenom jeden povel. No ne, jako musíš říct pust. Musíš jenom škrtnout. Autorita. Musíš jí to zašvat jako by do ucha, víš? Jo, Zavřít do uška.